Ok, takže čau lidi, vítejte u dalšího videa dneska, tady máme další video. To jsem jako úplně nechtěl, ok. Ok, takže čau lidi, vítejte u dalšího videa dneska, tady máme další video ze Skywars na Peply. To jsem taky nechtěl. Dobrý, já už to nebudu dělat to. Proto tohle video točím v pátek, jo, a vejde nejspíš v sobotu, nebo doufám. A tak jako to úplně nestíhám, takže musím prostě nějaký kratší video, rychlejší a takhle, takže já to nebudu nějak okecat, já to bych to nemusela nějak stříhat, protože prostě to chci hodit do Sony Vegas, pár střihů udělat a to, vyrendrovat a hodit na YouTube a udělat miniaturu a tu ty všechny věci okolo, to nebudem se o tom bavit, ale to je jedno, jinak koukajte, kolik mám coinů, to je úplně nejvyskvělý, jo, taky dobrý, jsem totiž na svém dobrým účtu do DLP 96, jo. Nemám tady za prý ověřen pro Origa, proto mám Steve'a, ale to mě to tak jako nevadí, že mám Steve'a, takže to hodá. Dobrý. A nečekejte ode mě nějaký velký výkony, jo, dneska fakt ne. Když tohle týpka bych zabít mohl, a nebo taky ne. Dobrý. Zabil jsem ho. Je to všechno v pohodě. Jo, já jsem zapomněl. Je, to je skvělý. Já tady mám ten perk. Ten perk. Jak se to jmenuje? S tou enderperlou. Tak, teď se k němu portnu. Jakmile ho zabije. Nevím, který z nich to přežije, ale vím, že... Teda vím. Myslím si, že ten růžový, jo. Ne, kámo. Yes, stihl jsem to. Ale hodil perlu pryč, takže žádná perla nebude hold, no. Full iron, to se mi líbí. Tak. Krásně to vyházíme všechno, blbosti, tak. To jsem nechtěl, okej. Okay. Dneska hraju Minecraft po... Dejme tomu měsíci, možná to bude i díl, nevím, netuším, protože Minecraft jsem nehrál hodně dlouho. Jak jsem si teď stáhl CSko, protože ono bylo zdarma, že jo, tak samozřejmě se musím stáhnout, tak jsem ho teď hrál jenom CSko, jo, takže... Aha, to, co to byl? Ok, v pohodě, jo. Jo, byl jsem top killer, sice 3 killy, ale to je good. Nemám žádný video předtočený. Ok, jo, to nemuselo úplně spadnout na zem, ale ok. Nemám žádný video předtočený, ale já jsem zvyklý mít hodně předtočených videí. To Max, jestli koukáš na tohle video Maxi, tak určitě víš, že já jsem zvyklý mít hodně předtočených videí. Lol. Lol. Ne, proč jsem to... Ok. Nevím proč... To není, aha. Okay. Nevím proč jsem tu perlu hodil, ale... Proč ne? Potřebuji nějaký věci. Jo, to jsem nechtěl. Promiň. Kdybych chtěl udělat tohle, tak použiju knockback stick, ale... Ok, v pohodě. Ne, já nemám ty, já mám perly jenom, prosím, umř, jo, dobrý, mám výhru ve videu, takže dobrý, já jsem zase top killer, ne? Takže já doufám, že se vám video líbilo, můžete dát like, odběr, napište komentář, určitě, a moje sociální sítě jsou v popisku videa, určitě mi dejte follow na Instagram, za což budu moc rád, a to je asi tak všechno, možná vyjde i někdy video z CSka, to ještě nevím, ale mohlo by, takže tak, a mějte se hezky a zatím čau.